Dobrý podvečer. Moje jméno je Tomáš Uhnák a já jsem z organizace Ekumenická akademie a vedu výzkum na neférové praktiky obchodních řetězců. A mým tématem jsou potraviny, zemědělství a vlastně dopad TTIP, předpokládaný dopad TTIP na zelenáře, ovocnáře nebo celý zemědělský sektor, včetně samozřejmě spotřebitelů nebo konzumentů, chcete-li. Úplně na začátek se musím omluvit, protože jsem v poněkud nezávidění hodné situaci. To téma je tak velké, že by si zasloužilo vlastní panel a určitě bych ho mohl, to, co mám připravené, bych určitě mohl rozdělit ještě mezi další dva řečníky, ale i tak se pokusím aspoň nastínit, o co se jedná nebo jaká je ta problematika. Nevím, jestli všichni si vzpomínáte, můj předřečník v minulé sekci, tak ukazoval graf toho, jaké procento lobbystů se podílí právě na oblasti agroprůmyslu nebo v rámci agrokorporací. A jednoznačně můžeme vlastně dojít k závěru, že oblast zemědělství nebo oblast chemie je v podstatě ta největší oblast, o kterou se tvůrci TTIP zajímají. A samozřejmě skrze tohleto může být evropská společnost ovlivněna v velmi negativní míře. Já jsem přišel trošku později, tak se omlouvám, jestli budu opakovat některé teze, ale je důležité možná zopakovat. Ta úplně primární je, že pokud je o potraviny, tak v Evropě je kladen prioritní důraz na prevenci. To znamená na strategii předběžné opatrnosti. To znamená, že každý výrobce, když chce uvést na trh jakoukoliv potravinu, chce jí dát do distribuce, tak musí nejdřív prokázat, že není zdraví škodlivá. V USA je tomu přesně obráceně, na trh lze uvést de facto jakoukoliv potravinu a ty spory se řeší zpětně, vlastně až na základě toho, že se například konzument přiotráví nebo má nějaké problémy, no a potom se vyjednávají nějaké buď to mimosoudní vyrovnání nebo soudní. A to jsou dva zcela odlišné principy a filozofie, které podle mého nejsou a nesmí být kompatibilní. Já se domnívám, že snahu TTIP je tuto kompatibilitu vytvořit. A s tím ale, že podřízena by měla být té americké strategie nebo té americkému přístupu k chápání vůbec distribuce a výroby potravin. A těch dokumentů k TTIP a potravinám už je poměrně hodně. Já jsem se opíral primárně o dopady podobné smlouvy, kterou je NAFTA, která tady byla několikrát zmiňovaná, která měla velký právě dopad na mexickou výrobu potravin. Dají se také analyzovat dokumenty, které prosákly na veřejnost. Jeden budu zrovna citovat velmi čerstvý. A můžeme také předjímat vlastně vývoj a dopady té smlouvy, když se podíváme, koho vlastně zastupují ty silné lobby. Vybral jsem 6 takových cílů a benefitů, které proklamují zastánci TTIP nebo autoři TTIP a pokusím se je všechny krátce analyzovat. Pravděpodobně nejčastěji v českém prostředí používaný argument, proč bychom měli smlouvu TTIP u nás přijat, je, že může pomoct malým a středně velkým podnikům a firmám. Pokud se, znovu opakuju, já se věnuji oblasti produkce potravin, takže můžeme se podívat na podnikatelskou cestu ministra zemědělství pana Jurečky do Spojených států zhruba několik měsíců zpátky a vzal s sebou zástupce českých firm, kteří mají vlastně, chtějí vlastně vyvážet do Spojených států. Je nutné zdůraznit, že mnohé z těchto firem o nějakou spolupráci s americkými
Českou stranou usilovali už v minulosti, ještě předtím, než se vůbec o smlouvě TTIP začalo jednat. A když se podíváme na ten seznam, bylo jich 11, tak já jsem tam mezi nimi žádné ani malé, ani středně velké firmy nenašel. Jo. Tam jsou tam firmy jako Rudolf Jelínek, Interlacto, vlastně soubor mlékárenských podniků, Kostelecké uzeniny, Madeta, Czech Royal Beer a tak dále. A to jsou opravdu velcí hráči, kteří už dnes, mnozí z nich, už dnes vlastně ten jejich obrat nebo jejich příjem tvoří primárně export. A ne pro jeden na našem trhu. Takže pokud se to někoho dotkne, ta smlouva, tak to určitě nebudou ti malí, jak i vyplývá z těch indicí, že malé firmy se jednoduše nemají zájem na tom vývozu. A těch důvodů je celá řada. Já myslím, že by bylo dobré si připomenout, v jaké situaci Česká republika, pokud se bavíme o produkci potravin. Já osobně vnímám smlouvu TTIP jako velkou nadstavbu, nebo velký nadstandard, o kterém se de facto můžeme bavit až po tom, co si vyřešíme vlastní problémy tady u nás. A ty se týkají například toho, v minulosti jsme byli soběstační v mnoha odvětvích, dnes jenom pro informaci například zelinářské odvětví produkujeme ze 40% to, co bychom mohli, to znamená 60% zeleniny, se k nám dováží, ať už ze Španělska nebo ze zemí globálního jihu. A velmi podobně je to i v ostatních oblastech, ať už jde o masný průmysl a tak dále. A další velmi důležitou otázkou jsou právě řetězce a supermarkety. Jak v Evropské unii, tak v americké straně, protože většina potravin se dnes prodává skrz řetězce. V České republice to je 80% všech potravin se prodá skrz řetězce. To znamená, že výrobce, pokud nedodává do řetězce, tak jakoby nebyl. Samozřejmě teď vznikají alternativní kanály, ale je důležité si uvědomit tento fakt. A podobně je to i ve Spojených státech, kterému tam prodej vlastně vévodí Walmart, což je nepochybně jedna z nejagresivnějších společností, kterou známe v americkém prostředí, pokud se bavíme o distribuci potravin. A naše firmy chtějí, nebo náš stát se snaží vlastně navázat spolupráci de facto s Walmartem, protože co znamená dovážet do Spojených států? To není nějaká metafyzická veličina, samozřejmě ty distribuční kanály jsou dané a jsou to primárně řetězce. Samozřejmě pokud se bavíme o nějaké exkluzivitě našich produktů, tak co jsem vyjmenoval, tam možná mezi to může patřit možná ten Rudolf Jelínek, pálenky a další, ale jinak jak uzeniny, tak mlékárenské produkty a tak dále, to jsou věci, které nejsou zas tak nadstandardní a není to nic, co by americká strana si nedokázala sama vytvořit. A já si myslím, že čeští výrobci narazí ještě na jeden nový fenomén a to je vlastně značka Buy American, která se v poslední době čím dál tím víc zdůrazňuje jako do jisté míry vlastně jakoby opozice vůči TTIP, protože je nutné zdůraznit, že nejen v Evropě nebo v Evropské unii i ve Spojených státech vznikla opozice vůči TTIP nebo potažmo TPP. Spolupráce s Čínou. A takže i ve Spojených státech je kladen důraz na to vlastně podporovat svoje vlastní, svoje lokální výrobce. To znamená, že my budeme takovou trošku jakoby přítěží, když to řeknu takhle, a určitě bude snaha různými způsoby znevýhodňovat ten dovoz. A když se podíváme na jakýkoliv projev Baracka Obamy, vždycky tam zasnívá myšlenka, že pojďme spolupracovat a tak dále, ale primárně z toho musí těžit naši výrobci, naši dělníci a tak dále. Což je naprosto v pořádku, pokud by
neexistovaly negativa, která, nebo ty externí negativa, které dopadají na ty země, se kterými chtějí spolupracovat. Takže tolik k té politice, ještě vlastně takový zajímavý fakt, že mohli bychom, pokud je Evropskou unii, samozřejmě jsou tady specifické typy potravin z Itálie, z Francie, především jde o vína, o sýry a podobně. A pokud si vezmeme sýry, tak produkce falešných sýrů, které mají falešných značkových sýrů, tak přesáhla už produkci těch originálních. To znamená, že jak ve Spojených státech, tak v Evropě je mnohem větší produkce vlastně counterfeits, jako náhražek v podstatě. A to jenom dokladuje to, že značka jako taková už nehraje tolik roli. Že i kdybychom tady si zaregistrovali na krásně, já nevím, hořické trubičky a chtěli bychom s tím udělat díru do světa, tak máme přinejmenším velký problém i z toho důvodu, a to si myslím, že je hlavní argument, proč malé a středně velké firmy nebudou chtít spolupracovat na úrovni TTIP, a to je otázka objemu. Protože i dnes v rámci českého prostředí, když výrobce dodávají do řetězců, tak musí zajistit velké objemy a pravidelné. A to si myslím, že vzhledem k tomu, že můžeme sledovat za posledních 20 let velký úbytek nebo velký jakoby devastaci toho sektoru výrobců potravin, tady po stovkách skončili nebo končí zelenáři, ovocnáři, masný průmysl, tak mimo jiné také kvůli tlaku řetězců, tak že naši výrobci se potýkají s tak velkými problémy, že si neumím představit, že by chtěli vlastně čelit tomu samému ještě zdvojeně ve spolupráci se Spojenými státy. Tak to je k tomu první bodu, nebo nejčastěji proklamovanému benefitu, že to má podpořit ty malé výrobce a středně velké firmy. Další z nich, který jsem vybral, je, že smlouva vytvoří lepší integrační podmínky pro transatlantický trh, který si uchová vysoké zdravotní, hygienické a environmentální standardy ochrany. O tom už tady mluvili předřečníci, takže já to jenom lehce zmíním. Rád bych navázal, co jsi říkal vlastně o tom, že třetina světového obchodu se týká těžby. Říkám to správně? Ne. Třetina arbitráží, že se týká těžby. Pardon, třetina arbitráží se týká těžby. Těžba je samozřejmě něco, co je trnem v oku mnoha nevládních organizací i jistě národních států, protože samozřejmě souvisí s životním prostředím. A rád bych řekl čerstvou zprávu, nebo relativně čerstvou zprávu, v Miami totiž probíhala jednání, nebo další kolo jednání o TTIP, a v rámci těch jednání došlo k úniku jednoho z těch velmi důležitých dokumentů, který se týká udržitelného rozvoje a který měl vlastně obsahovat ty zásadní části, na které všichni čekali, to znamená posílení ochrany životního prostředí, problematika klimatických změn, zabezpečení zelených zákonů, ochranu mezinárodních standardů a ochranu evropského práva. A to znamená jakoby takový balíček ochrany standardů. A po analýzách, kterým prošel tento dokument, tak vlastně organizace a právníci, kteří se tím zabývali, tak došli přesvědčení, že vlastně je to napsané tak, že de facto žádné standardy neexistují de facto. Že neexistují žádné záruky ani povinnosti žádné ze stran ochrany biodiverzity nebo standardů, a že se de facto vlastně podpisem tak, jak to je teď navržené, tak se vlastně žádná strana nezavazuje k plnění žádných směrnic, protože ani žádné nemají být ratifikované. Rád bych se dostal k několika konkrétním příkladům toho, jakým způsobem vlastně už nyní se snižují standardy. Protože dnes a denně
jsme přesvědčovaní o tom, že standardy v rámci potravin se určitě snižovat nebudou, že necháme si ty naše vysoké evropské, mimochodem evropské standardy potravin, kvality potravin jsou nejvyšší na světě. A samozřejmě také jsme k tomu došli na základě různých skandálů, nebylo to jen tak, museli jsme si projít svým, ale ochrana těchto standardů je nepochybně klíčová. Problém je v tom, jak už jsem říkal, lobby ze strany amerického agroprůmyslu, a nejen vlastně ze strany amerického, i ze strany evropských firm, jako je Syngenta, Bayer a podobně, tak byl velký tlak, aby byl například zrušen zákaz dovozu masa ošetřeného kyselinou mléčnou. Tato kyselina se používá většinou u masa, které je z velmi problematických chovů, intenzivních chovů, což je jakoby doména americké produkce potravin, vlastně všechno je intenzifikováno a tím de facto by to mělo být levnější. Problém je, že často se využívají migranti z Mexika jako levná pracovní síla, takže de facto neexistuje nic, jako jsou levné potraviny. Vždycky to někdo zaplatí, většinou je to společnost. A pokud je o tu kyselinu mléčnou, tam je problém, že dochází k nákazou E. coli. Konzumenti se mohou nakazit. Samozřejmě kyselina mléčná nevyřeší všechny problémy, neustále dochází k případům nákazy u spotřebitelů. A každý rok je kvůli objevení této nákazy mase zlikvidováno a vlastně vyhozeno tuny, stovky tun masa. A samozřejmě dochází i na úmrtí konzumentů. Důležitá poznámka je, že Evropský parlament byl vystaven velkému tlaku americké lobby, aby udělal ústupek a vlastně nakonec schválil dovoz tohoto masa ošetřovaného kyselinou mléčnou, stejně jako používání této praktiky v Evropě. A já se domnívám, že to je jedno z vítězství TTIP i bez jeho schválení de facto, i bez toho, aniž by jsme my jako občané nebo de facto naši zastupitelé řekli, že TTIP chceme, už teď dochází ke snižování. Já s dovolením, já poprosím moderátora, aby mi hlídal čas, protože se ztratím. Už tady bylo vlastně naznačeno například to, že otázka vzájemného uznávání standardů. V podstatě jinými slovy se dá mluvit o nějaké liberalizaci pravidel pro exportéry a je to ale fenomén, který se domnívám, že je značně problematický, protože například množství povolených zůstatků pesticidů nebo rezidua pesticidů v produktech, bramborech a tak dále je ve Spojených státech vyšší než v Evropské unii. To znamená, že my máme v bramboře méně, máme méně zbytku pesticidů. Díky možnosti vzájemného uznávání standardů, o kterých se mluví, tak budou moci američtí farmáři dál používat svoje techniky a praktiky, budou to moct exportovat do Evropské unie, zatímco evropští farmáři budou muset používat stále vlastní techniky a budou de facto diskriminováni tím, že se sem vozí levnější potraviny, které ale jsou de facto škodlivější. K těm obchodním tarifům, tak uvádí se, že může dojít ke snižování cen u potravin. Protože na některých potravinách, většinou to jsou ryby a další, tak tam je i více než 20% clo. A to se může samozřejmě jevit jako pozitivní aspekt, že budeme mít levnější potraviny. Konkrétně u mořských plodů, u ryb, tam bych byl velmi opatrný, protože už teď jsou tuňáci a vlastně další velké spektrum ryb je na pokraji vyhubení nebo vylovení
a regulace, které jsou uplatňovány, tak nejsou úplně, nejsou úplně nefungují tak, jak by měly. A obával bych se, že díky snižování cen u těchto ryb by došlo vlastně k další intenzifikaci výlovu. No a samozřejmě to, že smlouva má za cíl rozšířit výběr produktů, to je taky velký argument, že teď, když jdete do supermarketu, tak sice tam máme hodně produktů, ale pokud si schválíme TTIP, tak se nám, já nevím, zdvojnásobí ta nabídka, budeme mít ještě ze Spojených států spoustu dalších dobrot. Tam se obávám toho, že právě kvůli tomu, že to je dovozové, tak ty potraviny vlastně budou muset být vytvořeny tak, aby přežily tu cestu. A převážet potraviny přes půlku kontinentu je z mého pohledu zcela perverzní, když to řeknu takhle, a vlastně nutí to výrobce víc používat vlastně processed food, to znamená industriálně vyrobené potraviny, které jsou, mají vyšší obsah tuku, cukru, solí, různých stabilizátorů, a to je velké negativum. Určitě se tady nedostaneme k tomu, že nám budou vozit čerstvou zeleninu, kterou my si tady jako nevyrobíme. My jsme samozřejmě schopni si vyrobit nebo zajistit pro naši populaci čerstvou zeleninu, to není ten problém. Takže obával bych se, možná ne zaplavení, jak se o tom mluví, že náš trh bude zaplaven americkými výrobky, k tomu asi nedojde určitě, ale dojde k nějakému masivnějšímu nárůstu těchto produktů. A osobně si myslím, že naše řetězce, nebo ty, které tady působí, tak mohou preferovat, může se stát, že budou preferovat spíš ty americké, i kvůli tomu, že ty americké jsou jednoduše levnější. Právě kvůli těm negativům, které jsem zmiňoval, to znamená intenzivnější výroba za levnějších vkladů, takzvaně levnějších. A potom naši výrobci budou velmi znevýhodněni a nebudou moci konkurovat těm nižším cenám. Tak rád bych s nimi zmínil několik konkrétních oblastí toho, co je momentálně v Evropské unii zakázáno a v USA povolené a je snaha vlastně prosadit i v Evropské unii. Velmi často zmiňovanou nebo diskutovanou je drůbež desinfikovaná chlorem. O tom se nechci úplně moc, nechci moc rozvíjet, protože to určitě všichni znáte. Vlastně je to antibakteriální roztok, který stejně jako u té kyseliny mléčné má vlastně zamezit šíření bakterií, které mohou být potenciálně nebezpečné pro konzumenty. A je důležité zmínit opět, že Evropská komise pod tlakem americké lobby tento zákaz zrušila na chvíli. Potom to Evropský parlament stopnul, ale my už jsme na úrovni WTO jsme prohráli tento spor a Evropská unie už musela vlastně platit za to, že jsme stopli přísun vlastně masa ošetřeného chlorem. Já bych to teda asi ukončil, možná necháme na diskusi. Ještě velmi rychle bych zmínil otázku GMO, která by si zasloužila vlastní přednášku, protože to je něco, si myslím, že se hodně podceňuje, tato otázka v souvislosti s TTIP, nejen ve vztahu ke zdravotním dopadům, ale mnohem víc si myslím, že i ke vztahu k zemědělcům a vůbec toho, jakým způsobem my hospodaříme a co, jak by se vlastně proměnila naše metody hospodaření, s tím souvisí samozřejmě osivářský průmysl, i jakým způsobem zdrojujeme semínka a tak dále. Dobrá, necháme asi na diskusi.